Clash of the Stars 7. Clash of the Stars 7. Říkali, že to bylo jen štěstí. Ale ty víš, čím to bylo. Hodiny soustředění. Tvoje rituály. Tvoj talisman pro štěstí. Když si uvědomíš, že štěstí je tvoje rozhodnutí, poznáš, že fortuna ti přeje. Uřízl jsem stromeček na zahrádce a teď jdu se na dárky. Wow, co tu máme? Naštěstí mám tu náhradní klíče od bytu. Tahle byt na spáčidle je superový dárek.
Přátelé, dobrý večer, vítám vás u dalšího dílu pořadu Before the Clash. Jako vždycky se hlásíme z Duplexu, z toho nejznámějšího a nejlepšího tanečního klubu v celé České republice. Dneska mám u stolu opět 4 hosty. Ani jeden není nováček, i když tebe čeká premiéra v kleci, ale už ho taky můžete znát. V první zápase se utká teda Gapa a Diego Kotlar. Zápas je podle pravidel sumo, což bude premiéra víceméně v České republice. Nic takového tady ještě nebylo. A v druhém zápase se utká Kluk s kamením a Kukismen. Pánové, vítám vás tady. Na oba dva tyto zápasy, ale i všechny ostatní zápasy celé naší karty si můžete vsadit u Fortuny, která je naší oficiální sázkovkou, a s promokodem CLASH1300 navíc můžete v rámci nové registrace získat až 1300 korun na vaše sázky, takže zajímavá nabídka, zajímavá možnost, a tento bonus stupni pak můžete zkusit znásobit na některém ze zajímavých kurzů. Dalšími partnery je taky Candy Life, který je e-shopem, který prodává velmi zajímavé a chutné sladkosti z celého světa, a taky spolek Dortem proti rakovině, který pomáhá a podporuje děti, které se musí léčit bohužel s rakovinou. Na obrazovce můžeme vidět QR kód, který je propojený s transparentním účtem, a skrze tento QR kód můžeme my všichni jakoukoliv částkou přispět a pomoci tak těmto malým bojovníkům v jejich nelehkém boji. Lístky na gala večer jsou vyprodané. Během týdne, během 7 dnů jste vykoupili celou halu. 10 000 lístků zmizlo jako nic, takže nás čeká opravdu velká a bouřlivá akce. Poslední možnost snad pro ty, kteří lístky ještě nemají a chtěli by se do haly podívat, je taky soutěž, kterou jsme právě spustili s partnerem Candy Life. Na našem Instagramu se podívejte, jak soutěž probíhá a jak se do ní zapojit. A jak říkám, je to asi poslední možnost, jak získat lupeny a podívat se přímo na místo a zúčastnit se naší největší a nejsilnější akce, kterou jsme zatím uspořádali. Po gala večeru se pak můžeme všichni jít bavit na afterparty do One Clubu. Lístky na tuto afterparty jsou v prodeji na ticket portálu. Pay-per-view bude v prodeji zhruba za týden 10 dnů, kdy spustíme prodej na clashofthestars.tv. Tak, pánové, už se můžu věnovat konečně i vám. Jako vždycky začneme asi tiskovou konferencí. Ta proběhla nějakou dobu zpátky tady v Duplexu. Jak jste si to užili, jak na ní vzpomínáte a jaké byly dojmy a hlavně reakce okolí? Začnu u tebe. Já jsem si to hlavně hodně užil. Jenom jedna reakce tam byla špatná. S těma výkalama. To bylo jako fakt jazz. Odpustující, odporný. Hlavně ten smrad tam byl cejtit, ty vado, hodně dlouho. Nešel vypudit, ale jako užil jsem si ty atmosféry, a hlavně to byla pro mě premiéra. Užil jsem si to.
nová etapa, nový začátek, že super. Jak na tebe působilo to obecenstvo? Protože ty už jsi na gala večerech byl, ale nebyl jsi ještě jako bojovník, nebyl jsi na pódium, byl jsi v kleci, měli jste stare down, takže přece jenom ta pozornost už tam byla. Teďka už jsi tam byl, ale přímo jako účastník, jako ten, který bude bojovat. Jak jsi užil těch 300, 400 možná lidí, kteří byli v důležitě? Mě to právě ještě více nabudilo, právě jak tam byli ty lidi. Čím více, tím lépe. Máš rád pozornost? Mám to rád, prostě mě to nabíjí, mě to opravdu, mě to fakt nabíjí. Připadá ti, že se ti tvoří v těle nějaké vitaminy, když se na tebe někdo dívá? Rodí to ve mně a cítím to. Diego, co tvoje odezva okolí, že máš další zápas podle speciálních pravidel? Já vás zdravím tady, chci pozdravit tebe, Tomáši, ahoj. Já jsem byl celkově spokojený, já říkám taky na ty výkaly. Jinak, co se týče tady toho, už jsem na to zvyklý, jsem si na to zvykl. Jo, jsou i více hejtrů, jsou více fanoušků, musím je všechny pozdravit. A já jsem to užíval. To mě zajímalo právě, jestli jsi vnímal rozdíl v pozornosti a v zájmu o ten zápas oproti zápasu s Carlosem Bendou. Jestli je to větší, menší, stejné, jestli ten tlak je třeba nějaký... Tlak, co se týče lepší. S Carlosem Bendou, tak s Carlosem Bendou byl větší tlak, protože tam to bylo fakt na nože, tam už to bylo, už jak se říkají, na sekeru, ale tady s Gapou je to takový mírnější, jo, protože Gapa je, jak se říká, dobrý člověk, není nějaký, hej, počkej, jak Benda, ale dobrý, jako, jsem rád, že jsem s ním. Jak jste i sami nastínili mezi váma, žádná zlá krev není, tady se jedná hlavně o ty speciální pravidla. Gapa se s Diegem utkají podle pravidel sumo, což tady ještě nebylo. Budou to lehce samozřejmě upravená pravidla, protože nemáme to dojo, přesně to bojiště pro sumo tak, jak má být, ale budou pánové bojovat v kleci, uděláme jim tam bojiště, uděláme jim tam kruh, z kterého se budou muset vytlačovat a uvidíme velmi zajímavý a nevšední souboj. Podle ale klasických pravidel v kleši, podle pravidel MMA, se utká kluk s kamením a kukismen. Kluci, první samozřejmě, co vaše nějaká odezva a pocity z tiskovky? Tak moje odezva není žádná jako velká, protože jsem v kleši už jako doma, takže co mám k tomu říct? No? Žádné překvapení to pro nikoho nebylo? No, asi ne, no. Kukismene, a co ty, co u tebe? Jako samozřejmě lidi byli strašně nadšení, byli strašně to hypovali, když jsem se tam znova objevil. A tentokrát i proti klukovi s kamením, který opravdu, že strašně chtějí, aby ho konečně se někdo zmidlil. Jsou na slova hned na úvod, já jsem tam chtěl zamířit právě proč tento zápas. Vy už jste jeden společný before měli? Ano, to jsme teďka se svými soupeři. To Ondra to měl právě, že proti Fregamerovi a já proti Matoušovi. Oba dva jste svoje zápasy vyhráli. Ano. A teď jste tady proti sobě. Proč jste o ten zápas tak moc stáli? Možná si o něho stál dokonce. Že jsem hlavně stál já o něj, protože jakoby mě už prostě, to jsou ty 3 roky právě, co Ondra začal dělat ty sviňárny. Víme, o kterých myslíme. No vím, o těch, tak, to, tom telefonním čísle přeci ty, Pako. Aha. Ale telefonní čísla byly fake? Ty vole. Víš, to je jasně, když tě sám Fizi natočil, no, je to dohledatelný na YouTube. To je jediný, ale v ostatní telefonní čísla byly fake. Fizi, jo? To určitě. Jo, Fizi, kamarád. Aha. To znamená, že už před 3 lety... Některý lidi si na té kauze prostě chtěli zviditelnit, no. Od speakera spol, že jo? Ale právě, já nevím, právě, jak to bylo. Právě, že bych speakera chtěl do klece. K incidentu z tiskovky se taky dostaneme, máme to tady napsané. To znamená, před 3 lety už ta kauza ty ano, protože tenkrát se prostě nepohodli kvůli nějak, určitě se fyzis, kluka s kamením, tak všechno kluka s kamením měl problém s fyzim kvůli tomu, že se prostě jak nepohodli kvůli nějakým... Ne, my jsme se pohádali a já jsem... Ano, prostě říká, já jsem prostě... Ale prosím tě, ve slušnosti... No vidíš, takže jsi to přiznal. Na streamu. Vidíš, takže jsi to přiznal, takže víme, že jsi to dělal. To stačí. Ale jenom fyzio. Tvoje číslo nezveřejnil nikdy? Ne, protože moje číslo naštěstí nemá. To máš ty, má ho samozřejmě speaker a samozřejmě pár mých přátel. Tak. A vím, že ty ani speaker byste mu ho nedávali. Nejste přeci debilové. Na během B4u vašeho minulého jste měli dost vyhrocené situace. Vím, že tam dokonce došlo, že tě Ondra polil vodou, pokud se nepletu. Ne, on mě jenom napadl. Jo, určitě. Napadl tě. Prostě jako já jsem jenom poskočila tak, protože já jsem... A pak prostě potom to bylo zapadení, tak jsem samozřejmě ukázal hezky fakáči na Johnnyho Cage. Dobře, vy jdete podle pravidel MMA.
Z toho, co sleduju, tak trénujete oba dva, dodržujete stravu, hubnete. Jak jde příprava, s kým trénuješ, liší se nějak oproti přípravě minule? Jako, liší se, protože je větší příprava, není to prostě taková ta příprava prvotná, ale prostě má už víc lidí, víc trenérů. Samozřejmě hlavní trenér Honza Korčák, zdravím ho tím. Samozřejmě ten je jako hlavní trenér, pak dále na box se stará, taky pod SFáčkem se stará Libor Kubal. A pak samozřejmě o trénink se stará i můj nejstarší bratr, 30 let zkušeností v různých bojových sportech. Když byl ještě juniorem, tak samozřejmě i se tomu věnoval dříve, jako nás víc ale prostě objížděl ty zápasy a tak. Ne v MMA, ale prostě v jiných, jiném. Ten realizační tým máš poměrně velký, máš tam spoustu trenérů, kamarádů, kteří ti podporují. Jak často trénuješ a co všechno třeba na tréninku děláš? Jako 4x až 5x týdně, ale je to různý. Ale teďka od ledna půjdu ještě víc tréninku, protože nově máme i v gymu grapplingy a wrestling, takže ten budu víc zapojovat ještě do toho. Samozřejmě ten se už zechce zpracovat s bratrem, ale samozřejmě teď ho moc víc využívat. Mm-hmm. A zatím ta příprava jde podle plánu, jsi v dobré formě, jsi spokojený? Jako jde to zatím podle plánu, i když jsem měl nějaké ty zranění, jsou takové ty drobné zranění, které se naštěstí rychle doléčily, takže příprava jde v pohodě, všechno v pořádku. A jde to vidět na to bylo? Ta zranění k tomu patří, ta příprava na bojové sporty je těžká a musí bolet, aby to o to méně pak bolelo v pleci. Tebe příprava, Ondro, taky myslím si bolí. Já jsem viděl pár záběrů z tréninku, který jsme točili. Brzo je uvidí i všichni diváci v rámci série Kdo z koho na našem YouTube. Jak probíhá tvoje příprava, kde trénuješ, s kým, jestli tam jsou nějaké novinky oproti minulosti? Moje příprava furt je v Gladiátoru v gymu v Českých Budějovicích. Můj hlavní trenér je vlastně Jarda Dubský. A jako mám více trenérů, nemám jenom trenéra Jardu, ale mám i prostě chodím i na klasické tréninky, na veřejný, takže... Viděl jsem právě na skupinách jsem ti viděl s klukama boxovat. Byly tam i dost tvrdé sparingy, které absolvuješ, kterým asi procházíš. Nedemotivuje tě to naopak? Nebo tě to naopak motivuje trénovat, zlepšovat se? Já spíš aspoň ukážu potom v kleci proti Láďovi, co dokážu. No. Se naučil, jo? Ty už máš před sebou čtvrtý zápas? Ano. To znamená, že jsi jeden z nejaktivnějších bojovníků. No, ještě je tady Tadeáš Veselý, takže. Ano, říkám. A jeden, Filip Gerznár. Jeden z nejaktivnějších, přesně tak. Jsi v kleši od začátku, de facto. Takže máš pocit, že teďka je ta příprava nejlepší a nejkvalitnější? Jo, zlepšuje se to. Já si myslím, že jdu čím dál víc jako vejš a vejš. A motivuje tě tvůj soupeř, že víš, že trénuje taky, tak aby si nezaostal za ním? Jo. Jako víc mě to, jako, jak to říct, prostě víc se snažím, protože vím, že mi to určitě nedá zadarmo. Takže... Já vím, já ty své zkušenosti vždy nezahodím na tobě, já je využiju ještě víc, než se využiju na Matoušovi. Ale já mu to taky zadarmo nedám, takže... S tím počítám, ale proto to bude takový lepší zápas, než proti Matoušovi. Protože jako Matoušovi to bylo takový easy win, to bylo jako úplně jasný. Určitě ho budu chtít ukončit v té první třech minutách, takže... Tomu bych nevěřil být s tebou. Ty vydržíš maximálně 20 vteřin, pak budeš po fyzické stránce v píči budu tu dominanci a vyhraju. Možná potom lidi uvidí, co jsme natočili v gymu, takže... Já jsem sice nemohl natáčet gymu, natáčili jsme trošku jinde, protože jsme v gymu zrovna zavřený, ale samozřejmě i tam jsem hodně předvedl a hodně ukázal i to, jak to trénuji já. Prostě, že já mám taky, že se prostě tady tak, jak mi to jde nejlépe a prostě tam jsem ukázal i hodně technik, které lidi, kteří by mohli, kteří jsou mluvili dlouho jak ty, tak s ním taky někteří mají problémy. Tak těšíme se na váš progres, jsem zvědavý. A na váš zápas musím říct těším, protože ačkoliv to podle kurzu nevypadá, tak je podle mě vyrovnaný ten zápas. Já si taky myslím, i když, jak přesně říkáš, kurzově jsem jste pořádný outsider, ale věřím, že to bude jeden z těch vyrovnanějších zápasů, ne jako mezi Žeralkem a Babou Jagou. To podle tebe nebude vyrovnané, bude to tak na jednu branku? Jako... Chci říct tomu, jakože prostě, že to nebude mít lehký a že já udělám všechno pro to, abych vyhrál. To je dobře.
Vaše tréninky, pánové, jsou hodně specifické, hodně odlišné. Ano. A myslím si, že to nemáte jednoduché, protože moc trenérů Suma v Česku není. Je to složitý. Je to složité, ano. My jsme jednoho našli, Pavla Bojara, který se vás ujal, se kterým jsme natočili váš trénink a opět na našem YouTube. Zdravím ho. Zdravím ho taky. To všichni uvidíme. Ten trénink byl dlouhý, myslím si náročný, ale záživný a zábavný. Co jste si z toho tréninku odnesli a trénujete, zkoušíte něco, co vám ukázal? Jako jo, trénuju. Já jsem si koupil vrak, takový menší, takže mám, udělal mi kamarád z garáží takový pás, takže ještě tam vlastně za sebou auto, jo, aby jsem stavil nohy, ale fakt je to, co se týče Suma, je to olympijský vlastně sport, ale je to fakt náročný, každý si řekne, že sumo není náročný, ale co se týče tí roztahování nohou a takových těch vlastně těch pravidel, co tam jsou, je to náročné, je to hodně náročné. Je to hlavně silový. Jako taky jsem si to myslel, že to bude nějaký lehčí, ale určitě to není lehký sport. A hlavně je to hodně silový a o ty rychlosti taky, no. To je pravda. O ty rychlosti, ale je to hodně silový, no, jak říkám. A já taky hodně trénuju v lesích, u stromů a tak dále, no. Takže cvičím v přírodě. Výborně. Sumisti jsou obecně statní chlapi, velcí, samozřejmě jsou i menší, jsou větší. Vy dva byste patřili k těm větším sumistům, myslím si. Jak se pohybuje ty vaše váha, kolik vážíte? Já přibližně určitě přes 2 kila. Ale abych řekl konkrétní váhu, to ani já sám nevím. Sám nevíš. A myslíš si, že to spíš roste nebo klesá? Teď to podle mě stojí. A Diego, co tvoje váha? Moje váha je furt stejná, 180, 190. A u Gapy bych řekl víc, protože Gapa už, co jsem poznal tu sílu od něj, ta tu sílu má, co jsme vlastně trénovali, sílu má, jo, takže respekt před ním. A jako říkám, on může mít tak, co jsem si typnul já, tak do těch 240 kg. Myslíš, že až tak? Si můžu typnout. Jako, je to možný. Není daleko. No, tak jsme zvědaví, co nám ukáže váha, protože všichni bojovníci se budou vážit den před zápasem, tak tam to bude možná napínavé. Takže se tam budeme vážit, jo? Samozřejmě, všichni se musí vážit. Takže se těším. Takže připravte nějakou speciální váhu. Tam se ukáže. Tam budou dvě váhy na jednou. Já chci jednu. To by třeba asi váhu pro slony. Co vaše váhy, kluci? Vy zápasíte v kategorii 70 kg? 77, welterweight. 77. Welterweight. Jak se pohybuje vaše váha? 77 něco, s tolerancí to zvládnu. I mám 78 něco. Kolik to váží moje stehno jedno? kolik kilo už si zhubnul? Kolik jsem zhubnul? 5, 6 kilo. Jsi zhubl, jo? Ty hubneš pravidelně do těch zápasů, s Roštakem, s Fobikem si taky hubnul. Ale dáváme to docela jako dost... Zabrat. Ale myslím si, že teďka už to děláš trošku rozuměji, že už ti s tím někdo radí a pomáhá a i ty sám si svědomitější. Minule si to honil na poslední chvíli ty kila a bylo to vidět. Teďka si to zhubnul, ale vypadáš zdravě, takže... A za jak dlouho jsi zhubl? Tohle tak za 2 měsíce teďko, no. No, což to jo, není zase tak. Super. To je dobrý, no. Jako o tom zápase vím dlouho, že jo, takže... Ne, víme to tam dlouho. Ne, pak máš ten jo efekt, ne? Aby se pak nedopadl jak já. Právě, no. Právě, když si třeba zhubl náhle, rychle, tak pak by si pak přibral 3x tolik. Mi právě taky přišel při zápasu s Matoušem, že jsem právě něco zhubnul, pak zase nabral a pak jsem musel vás schazovat. To se tak jako... Ale naše si jsem dal krásný 74,4, jestli se nepletu. Matoušem. Ano, při zápasu s Matoušem. Omezil jsem hlavně jídlo, no, takže... Já jsem jako jídlo neomezil, ale spíš jsem si udělal takový časově. Taková úprava. Prostě jsem dal na radu Syra Robinioza, víme kterého, budějovického učitele. Ta rada zní nebo zněla? Jako on prostě, že prostě jíst jenom v určitých časech. Jako určitě v časovém rozmezí. Pravidelně v časovém rozmezí. Já jim pravidelně a podívej se. A to rozmezí mezi pokrmy je kolik? Jako ono teďky... Ale půl hodiny je hodina. Pardon. To jsem si tak myslel. Ty jsi zmínil České Budějovice. Ano. Jedná se o takové jihočeské derby mezi váma. Jihočeské derby. Oba dva? Jako oba teďka jsme přijeli z Budějic, ale já jsem rodilý z Prachatic. Taky město v jižních Čechách, takové menší město, krásné město. Hlavně známé díky Zlaté stezce. A Ondro, ty jsi přesně... Tak já jsem písičák, ale
teď bydlím v Českých Budějovicích, takže my jsme vlastně oba dva ty kombi Budějovičáci. Takže to opravdu česko-budějovické derby, vnímá třeba i tento aspekt, že nějakým způsobem vám to lidi připomínají, nebo kdo jako, myslíte, ano, že nějak Budějovicí jako, větší podporu? Jako někdo, jo, někdo jako ne. To o ně dostávám zprávy, tak to vypadá, že větší podporu dostávám já. Dokonce mi psali i někteří gladiátoři, že mi fandí v tomhle zápase. Gladiátoři znamená z gymu? Ano, z gymu, z mého soupeře. Takže teď se ukáže nepravý. Já ukážu ty pravé bomby. Uvidíme, no. Kuky z bomby, že? Ne, kuky z bomby, ale i spíš jako ty pověstné mého gymu. Mě zase píšou z tvýho gymu, že mě fandí, takže... Tak určitě. Dobře, koukneme se na kurzy. Začnu u vás, kluci, u Písmena a Kuka s kamením. Jak jsem říkal, ty kurzy jsou podle mě jasnější, než to reálně potom bude vypadat, ale uvidíme. Velký favorit, jeden z největších na kartě, je Kuk s kamením, 1,06. Dokonce. Velice nízký kurz, asi stále padá. A na tebe naopak, Láďo, velmi vysoký kurz, 6,43. Takže když lidi na mě vsadí, tak vydělají spoustu peněz. Pokud vyhraješ, tak ano. Samozřejmě, pokud vyhraju, to je jasný. A co na to říkáš? Souhlasíš s tím, nesouhlasíš? Nesouhlasím s tím, samozřejmě. Počítal jsem s tím, co jsem už říkal, že kdybychom měli ten zápas, takže bych byl vlastně outsiderem, ale že ty kurzy budou víc vyrovnaný, ale více budou přikládat k mému soupeři. Proč si myslíš, že tomu tak je? Asi za mě největší asi jsou tři aspekty. Za prvé, že Ondra už bude čekat čtvrtý zápas, pro mě je to druhý zápas. Za mě je to dokonce pátý zápas. Jako já nepočítám to, jak se prohrál s tím jedním jedno. Člověkem. Ty je prostě a já. To je jedno, je to prostě zápas. Ale já řeším jenom clash, protože mě nezajímá to, jestli zápasí ještě někde jinde. Tady zápas zajímá jenom clash. Takže prostě že měl čtvrtý zápas, měl čeká druhý zápas. Druhý je to, že já nejsem tak známý jako právě můj soupeř. Oni neví, že už se bude pomalinku. Nech prosím tě mě mluvit. Jako jsme ve slušné společnosti, takže dokud mluvím já, tak budu mluvit já a ty budeš držet hubu. Já ti taky neskáču do řeči, když ty mluvíš. Když mám tolikrát možnosti skočit do řeči, nebo ti i napálit. Dobře, aha. Takže aby se vrátil k tomu, kde se skončil. Jo. Druhý důvod je, že neví o tom, jak dlouho trénuju, že mám vysokou dlouhou zkušenost. V dětství jsem se věnoval dlouho karate. Hlavně pod vedením jednoho Kubánce. Kubánec? Ano. Teď vlastně dalo by se říct, ne úplně příbuzný, ale příbuzný i není. Takový složitější. A samozřejmě teďka se tomu, čemu se věnuju, teď jak se aktivně věnuju už skoro rok. Já se tomu začal věnovat, protože jsem se rozešel s přítelkyní, kterou jsem měl, děvka. Začal se věnovat bojovým sportům potom. Ano, protože buď můžu být zase tlustá svině, nebo můžu být vožralá píča. A nebo můžu konečně s sebou něco udělat, tak jsem vybral tu třetí možnost. No, začal jsem na sobě makat a jde to vidět. Jsem se rozhodl správně, sport pomáhá každému, ať už fyzicky nebo psychicky, to všichni asi víme. A že jsem to vybral i dobrý gym, kde mám i spoustu lidí, kteří mě podporují. Perfektní, tak to je super. I vlastně několik svých přátel tam mám. Tak to jsme rádi. Vaše kurzy jsou o něco vyrovnanější, GAPA, favorit 1,6 a ty Diego Outsider 2,11. Tentokrát ne tak velký outsider jako proti Carlosovi Bendovi, ale přesto je na tobě o něco vyšší kurz. Čím myslíš, že to je způsobeno? Proč ti sázkaři a bookmakeri věří o trochu méně? Nevím, protože si myslím, že GAPA je, jako já to řeknu na rovinu, je silnější. Má větší objem jak já. Jo, bude i možná těžko ho možná přetáhnout. Takže uvidíme. Lepší vyhraje. Právě Pavel Bojar, sumista, český sumista, úspěšný, 14 let žil v Japonsku a zápasil tam s těmi nejznámějšími sumisty v celém Japonsku a na celém světě. A byl úspěšný velmi, ačkoliv byl menší než oni. Lehčí. Ty jsi lehčí soupeř. Budeš muset tudíž využít obratnost, nějakou taktiku, třeba i něco vymyslet, abys tu sílu a hmotnost překonal. Máš už něco takového v hlavě? Mám, protože on mi dal tu fantazii v tom, že on mě sám ho zvedl. Jo, to si viděli taky sám na vlastní oči. Jo, to jsem se aj divil, že takovej kluk a zvedl 180 kilo, jak nic, prostě jak pytel brambor, jo. A to jsem vlastně říkám, může se stát cokoliv prostě, jo. Tam byla vidět právě ta zkušenost, technika a ta síla i při nižší váze, ano. Že? Co naopak tvůj kurz GAPO říká tobě, 1,6, sázkaři ti věří, zatím sází na tebe více? Odpovídá to a jsem rád, že lidi mi věří a doufám, že to dotáhnu do konce, že zvítězím.
Máš a věřím si. Máš nakoukané už nějaké sumo zápasy? Viděl jsi, jak probíhají? Sledoval jsem to na YouTube hodně, ještě předtím na Eurosportu, takže jako ty zkušenosti z televizních mám. Máš už i nějakou vizi, myslíš, nebo víš zhruba, nebo máš představu, jak by ten zápas měl podle tebe probíhat? To nechci prozrazovat tady před Diegem, ale mám svoji vizi a vím, prostě je to o technice, není to i o síle, je to taky o síle, ale hlavně i ta technika. To je pravda, to jsme právě probírali. Ta pravidla, suma, budou pro naše potřeby lehce upravená. V originálním sumu, v tom klasickém, tom pravém sumu, jde o takzvanou náhlou smrt, když soupeře vytlačíte z kruhu, nebo se soupeř dotkne podlahy jinou části těla než chodidly, tak je v tu chvíli konec, ten zápas vyhrává ten, který to ustojí. U nás, abychom to trošku protáhli a diváků nabídli ten zápas o něco delší, tak budeme hrát na 5 vítězných bodů. To znamená, který z bojovníků první nazbírá 5 bodů, tak zápas vyhrává. Takže jsem zvědavý, jak to dopadne. Jestli to bude vyrovnané, jestli uvidíme třeba dokonce 10 soubojů, že jo? Nebo 9, takže to by bylo velmi zajímavé a uvidíme. A jak to bude? Jako celkově na 5 bodů? Celkově ano. Nebo jakoby, že třeba musí 5-0 nebo 5-1 nebo 4-1? 5-0 nebo 5-4. Ten, kdo první získá 5 bodů, 5. bod, tak vyhrává. Takže maximálně 9 kol. Jasně. Přesně tak. No, takže i kondice může hrát roli. Taktika samozřejmě nějaká, těch aspektů je spoustu. Já jsem viděl už tréninky, nevím jestli u obou, u tebe jsem viděl určitě, jak jsi trénoval právě do stromu. A to, tam jsem viděl ty pohyby právě, které... To mi právě naučil ten Pavel, bo jak mi ukazoval právě, jak mám dělat ty chvaty, takže to trénuji, ne? To jsem viděl a u tebe jsem viděl, že jsem ještě neviděl. Já jsem ještě pozatím nedělal žádný videa, protože jsem se Vánoce jsem dostal zápal plic. Já jsem si tě trošku Vánoce prolodili v nemocnici. Jo, takže začne to teď, začnu nějaký videjka, ukážu, jak se táhá auto, ale říkám, furt tam respekt je a nebudu tady někoho podceňovat, ale říkám, lepší vyhraje. A mě vitaminky, ty nejvíce pomáhají. Nesmíte brát svého soupeře na lehkou váhu, že? Doslova. Já jsem jednou narazil. A tam právě se divím z toho, že si Karlo se trošku podceňoval možná? Podceňoval, ano. On se připravil. Ale příště ho zruším. Chceš odvetu s ním stále? Po nějaké době asi jo. A podle pravidel MMA nebo sumo třeba? Třeba v boxu, jestli by to vzal. Tak uvidíme, co na to Carlos. Vyzývatelů má Carlos vždycky spoustu, tak uvidíme, jestli budeš ty ten, který dostane druhou šanci. Ale spíš bych chtěl jinýho vyzvat tady. A to je jeden člověk, který si bere kotlárovský rod do pusy. A furt je tady nějak řeší, takže myslím si, že v kliši každý, jak se říká, každý Rom se bere do jednoho pytle, že to je každý kotlár. Jo, jsme tady jediný dva kotlárové, to byl Jarda a já, ale Jarda tu není, tak jsem tady teď já. A jestli to teda slyší ten frajer, tady je organizace, je to může kdykoliv tady se mu podepsat a je to Carlos Vejmola. Terminátor, ten poslední dostal Piráta pořádně přes piču. No, mě zrovna Karlo se docela líto. To si myslím, že asi nedopadne. Já si myslím, že náš zápas by dopadl taky tak, jako, že ty budeš Karlo a já budu Pirát. Karlo se čeká zápas s Atilou, takže velký zápas. Bim. Si to vyhrál, ale dotklo se tě to, že právě říkal. Jo, je tam batel od kotláru, prostě, že nás jí vlastně do jednoho pytle, že bychom mohli... Do jednoho autobusu dokonce. Nebo do jednoho autobusu, jsme tam 7, je můžou být třeba na něj 7, že každýho chce, jdeme tomu milion, jak to říkal, že chce do důchodu. Tak ať si to jde teda tady rozdat se Stazíčkem, já jsem pro něj dědeček, takže jsem tady pro tebe. No, tak to je velká výzva, slunná výzva. Gapo, máš ty nějakou podobnou výzvu na někoho? No, já bych chtěl vyzvat McGregora. Když se taky vrací, oznámil zápas s Mikem Chandlerem, takže to tě zajímá, jo, McGregor. Ne, to byla sranda, ale jakoby aktuálně jakoby ještě soupeře nemám jakoby do budoucna, ale vím, že se najde. Určitě. Třeba tady až veselý. Tady až veselý to ne, to hodně lidí na něho tady strašně, každý na něho nadává, tohle z toho, a to mě nebaví, jak každý do něho jede.
Jak každému nadává, proč? Já nevím, co vám udělal, ale mě připadá v pohodě ten kluk. Tadáš. Jako je to showman, ale jako mimo kamery docela v pohodě. Je to v pohodě, jenom že lidi prostě nechápu, proč mu nadávají a tak dále. Ať si oni zametou před svým prajem a pak můžou mluvit. Dobře, kluk z kamení, s kým by se rád ukázal příště? Ty jsi tady zmínil Jakuba Jíru? No tak určitě, ale první by si chtěl dát odvetu s Rošťákem, abych ukázal to, co jsem se naučil. No, tak to a mi nenapadlo. A klidně bych šel titulový zápas, kdyby to šlo. A v jaké váze? V 77. Weltervejtka. Tak, tam šampion není. Neslíbím ti úplně, že to budete zrovna vy dva, kteří půjdete o titul, ale s Rošťákem odveta, proč ne, uvidíme. Rošťáka jsme tady dlouho neměli, takže před Kubou Jírou bys chtěl ještě Rošťáka, nebo to pořadí? To je jedno. To je jedno. Ještě mám takových vyzývatelů třeba pro Chytu, nebo Nejdena, nebo další jiný influencery, ale... A abychom ještě vlastně se vrátili k tomu incidentu z tiskovky. To jsme načli, ale nerozebrali to. Proč si Kubu praštil? Za jeho keci na TV Barrandov, který proti mě měl a má. Jako já si Kuby vážím, protože mě dostal sem do kleše. Nesmírně si vážím Jakuba, ale... Proto si ho praštil, jo? Ale za některé věci, co on poslední dobou má, tak prostě... Ale k němu by si to neměl dovolit. Ale zrovna k němu, jo. Teďkon už, jo. Takže ještě píčo potkám, tak tě napálím. Jako prostě ho... Prostě taktika dostaneš na piču. Dobře, a Láďo, co ty? Kdo by tebe zajímal v dalším zápase? Jako hodně zajímavý, což už jsme se trošku tady nakouslo, ale původně jsme to podložili, protože jsem neviděl důvod, ale teďka, kdyby se znova rozmyslel ten Vožrala, tak mrdej jsi to. Jo? Modesto. Modesto. Dříve to byl přítel, ale podrazil mě, Krysák. Nějaký DJ, ne? Ne, ale je to bývalý rapper, Čurák. Ty jsi často zmiňoval, že jsi ano, protože já jsem mu dříve stříhal videjka, ale pak mě vyhodil, protože jako ne tím, že to takovou matkala za nadbytečnost, ale skutečně to bylo tím, že mu vadilo, že se další dobu prostě bavím s jednou krásnou slečnou, kterou prostě dlouhodobě pomlouvá a kterou já dlouhodobě bráním. Mhm, takže tam je žena mezi váma. Ano. A to je prostě třeba zápas, který by tě zajímal do budoucna? Ano, protože... Ale tím, jak prostě ten Modesto udělal ten nájem, tak to byla ta asi, nevím, řekla si ta poslední kapka. Mm-hmm. Já potřebuji, aby někdo přidržel radši. Může přesně přidržet na chvilku? Aby pro ty lidi, aby nevěděli, tak já to asi udělám jenom opatrně, protože nemám tolik prostoru. Vednu té nohy a nájem! Nájem! Zaplaťte mi nájem! Co to bylo teď? Protože on právě dlouhodobě o ní říká, že šuká za nájem, že střídá chlapy a šuká za nájem, jakože aby zaplatili nájem a ona se s ním zapíchá. Jo, to dělá jako ta, jo, ta... Jako ta podle Modestových slov, i když to jako věc a můžeš to ukázat ještě jednou? to už ne, po druhý ne, ale prostě vedl nohy, si byl na druhém streamu, zvedl nohy a začal řvát s nájem, na zaplatili nájem, ale ještě před ním jako ten svůj monolog, kde prostě říká, jak je to falešný člověk, jak je to prostě tohle, tamhle, tak je to děvka, takové věci. A to se ti nelíbí, protože nelíbí. To podle tebe není pravda. A zrovna se ta slyšela to dívat, takže já tím zdravím. Dobře, z mého odhadu bych řekl, že Modesto je o něco těžší. Je těžší, je vyšší, těžší, ale já jsem zkušenější, jsem hbitější, takže si myslím, že bych tomu pohodě dal. Navíc já nepiju na rozdíl od něj, takže mám zdravější životosprávu. Tak tady zajímavá... Změna situace, jako ty vlastně... vůbec nepiješ, jo? Jako příležitostně si takhle dám ten alkohol na nějaké akci nebo oslavě, ale jinak běžně nepiju. Já myslím, že nepiješ, jako... Jako samozřejmě, když se řekne pije, tak se vždycky většinou mluví o alkoholu. Samozřejmě alkohol. Vodu, vitamínek nebo Prime, to si třeba takhle občas dá. No, jako já Prime, takhle říkal, že nepiješ. Jako nepiješ, jsem myslel alkohol. No, to znamená, z přátel se stali teď spíše rivalové. Tak uvidíme, jak se to bude dál vyvíjet. To se stává, no. No jo. Když se vrátíme k vašim zápasům minulým v kleši, jak byste hodnotili zápasy svého soupeře? Začni, Láďo, ty zápasů, které máš na zhodnocení u Ondřeje už více, tak takže, postupně. Jak by to řekl, u Rošťáka to už no comment, to už jsem říkal, že prostě dostal pořád na piču, že jsem si nepřipravil, to tam i přiznal. A překvapilo tě, že jsi řekl o odvetu s ním? Jako nepřekvapilo mě to, protože on už to dlouhodobě takhle říkal, že chce jednou odvetu s ním. Co se týče
co se týče deathmatche, nebo jak tomu já lidově říkám, jak bitva třech kriplů, tak prostě tam jsem věděl, že prostě proti Maxovi bude mít proti, kriplů, jako, no, tak... proti Maxovi, že prostě to bude mít lehký win, takže bude stačit bavit se Matouše, což právě se udělalo, že se právě spojil Maxem, že eliminovali a pak prostě Max, to je prostě to je takovej boxovací pytel kleše. Hold furt píčuješ, no. A pak samozřejmě Frigamer, ten udělal prostě, ten udělal strašné píčoviny v tom, že prostě dělal pravý opak toho, co jsem mu já poradil. Co jsem mu poradil, říkat nebudu, protože nechci teďka jak svým způsobem vyhodňovat soupeře. Ty věci bych si mohl nechat klidně já, abych já mohl využít. Ale prostě Frigamer udělal pravý opak toho, co jsem mu říkal. Takže takhle to projebal. Frigamer hlavně netrénoval, takže... Já vím, že netrénoval. On trénoval pořádně až měsíc před Clashem, což jakoby... On netrénoval skoro ani ten měsíc. Jako říkám, skoro vůbec. Já jsem si myslím, že ještě zalapovat, ale bohužel. Máš hodně informací, ale... No jo, já vím, to se kde šustne. Už takhle 10 let to už vím takové věci. Ondro, co ty, jak bys ohodnotil jako já nedokážu ohodnotit zápas, který měl Láďa, protože to je prostě... Tam nedokážu pochytit, co on dokáže dělat, nebo to, ale ukázalo se teďkon v tolku u Brichty, že mi ukázal nějakou taktiku, takže... Jakože tam... Takže děkuju moc za taktiku. Já děkuju za tvůj taktiku, kterou... Zmínil on sám svou taktiku, ano, děkuju moc za... A to bylo, co řekl? No tak, že proti mě půjde hlavně s nohama, tak, takže... A ty zase půjdeš na mě, že mě dostaneš na zem. Hele, já trénuji i teďkom postoj, takže... Jsem viděl, jsem v tom dobré máslo. Uvidíme, jo? Uvidíme v kleci. Já vím, dopadneš, skončíš jako Terminátor v jeho posledním zápase s Pirátem. Jo. Určitě. Pěkný posouzení. Gapo, jak ty bys si ohodnotil... Nechciš Terminátora náhodou do kleci? Zápasy Diega s Carlosem. S Bendou, jak měli zápas? Pardon? Já si myslím, jak měl Diego zápas s Carlosem, že kdyby Diego opravdu více měl ten postoj a kdyby se pustil hlava nehlava, tak tam by se mohlo stát cokoliv. Myslíš si, že možná moc taktizoval, vyčkával? Moc vyčkával a moc se, jak to mám říct, ukvapeně podlehl prostě. Jako Benda si vyčkal, kopl ho, šel k zemi, ale... Určitě já bych šel do toho jinak. Tak uvidíme, třeba dostane šanci proti Carlosovi. Jako, Carlosi, ahoj. Minule jsem viděl video, jak si tam o mě mluvil, že mám srdce nějaký na 70 roku. Hele, hodně se mýlíš, vole. A nezapomeň, lítám jako motyl a bodám jako včela. jako čmelák možná. Kučelka vája. Jsme řešili už minule. Na žebírkové výzvy. Ne, tak on jako tady všechny, já nevím, ten Benda, každý ho komentuje, jak každý, kdo je jaký expert. Bendo, Carlosi, komentuj sebe a pak někoho. Neznáš mě. Ty nemáš zatím co rozebírat, Gapu čeká premiéra. Pamatuješ si ty sám na své pocity před prvním zápasem? Myslíš si, že je výhoda pro tebe, že už jsi vyzkoušel tu atmosféru v hale? Jako, co se týče tady ty atmosféry, tak jako, co se týče ještě tady toho, tak... Já nevím. Bylo vše pohoda, prostě. A jednou jsem přišel, jsem vystoupil vlastně na tu tribunu. Teď jako s manželkou jsme šli dolů, tak jsem mi tam i zapomněl. Jo, protože jsem viděl to dávstvo, teď jsem viděl ty kamery, jako dalo mi to zabrat, jako to dostal jsem tam. A stihu, jo, a stihu, říkám, no ale říkám, můžeš to dát vzdát, běž už buď a nebo. Teď jsem šel do té klece, jo, teď neznal jsem to, přišel jsem poprvé, jako psychika byla fakt, rupalo to v mě, jako ve mně, jo, a říkám, tohle nedám. No, ale říkám, snažil jsem se, a říkám, co jsem natrénoval, jsem až zapomněl, jo, protože ta atmosféra udělá s člověkem hodně. Teď už jdeš do druhého zápasu, ale čeká nás tam mnohem větší dav. Už mi nevadí. Univerzum bylo 4000 lidí, tady nás bude 10 tisíc. OK, teď už je to něco jiného, protože už jsme se teď utkali s Gapou na Syndramu vlastně v Plínkách nebo v těch tamtamech, tak mi to úplně už je jedno, kdo si co bude myslet nebo co si kdo řekne. My si jdem tam užít a jdem tam udělat dobrou atmosféru pro lidi. Já myslím, že se na to spoustu diváků těší, včetně mě.
bude to něco, co tu ještě nebylo, a to je vždycky zajímavé a atraktivní pro oko diváka, takže se na to velmi těšíme. Dám vám teďka možnost zeptat se svého soupeře na něco, položit mu otázku. Do prdele, na to jsem se nepřipravil. To jsem se taky nepřipravoval, takže... A ten na poličku? A vy jste připraveni, jo, na tady to? Já myslím, že Kapu, ty jsi taky bezprostřední, tak začnu u tebe, ty si takový, no, že to rychle napadne a dáme klukům chvilku a se připraví. Na co by se zeptal Diego, co tě zajímá? Diego, takže chci se tě zeptat osobně. Objem prsou? Dvojky. A ty? Hele, jsi daleko, sedmičky, vole. Tak to je bomba. Dobře, to jsme si byli, tak Diego, tak ty jsi mu to vrátil, ale jestli máš nějakou další otázku? Já mu to ukážu jenom takhle, že mu to skáče, jako to je, on mě furt svál. Na co bys se zeptal Gapi, co tě zajímá? Pojď, do těla! Já nemám nic asi k němu, pro mě to je showman, je to dobrý frér, poznal jsem ho takovýho, že je pro prdel a jsem rád, že se s ním utkám. Super, kluci, váš čas vypršel, Láďo, co tvá otázka? Jo. Já bych se trošku vrátil v čase, konkrétně na první tiskovku 6. kleše a mě by zajímalo, proč si vlastně tenkrát napadl Prochyse? Jo, Koho, propisku? Prochyse. Na balkoně, no. Ano. Protože mě něčím prostě naštval, no, tak... Povídej, přeháněj. Nebudu tady přehánět, to fakt nebudu říkat. Ty vole, nebuď srababa a něco řekni. No, prostě mě naštval, no. Okay. Něco mi hnusnýho řek, tak jsem ho napadl, no. Stačí ti to takhle, Láďo? Stačí, zatím stačí. A poslední otázka? Já na něj nemám otázku žádnou, protože nevím prostě. No. Nic tě nezajímá ohledně Ládi? Ne. Zajímá tě pouze to, kdy se konečně utkáte? Možná jo, proč se vlastně chceš na tomhle nebo na mě přeživit? Já přeživím na tobě? Protože já mám větší fame než ty. To bych úplně neříkal, ty jakoby fejmem padáš, hodně padáš. Uvedu krásný příklad, to je Huňáč před rokem o tobě udělal videjko, kde jako od těho začal nejhoršího influencera a když koukal na Instagram, tak jsi tam měl tenkrát 40 000 sledujících, ale dneska, v dnešních dnech, máš 34 a půl tisíce, což jako je razantní pád za ten jeden rok. Ale já to sám i promazávám. A navíc stejně. Mně nejde o to, jako jestli by, jako s kým budu zápasit. Prostě mě to Clash baví, zápasení baví. A jsem rád součástí Clash Family. Mě to taky baví. Já bych to asi nebyl. Nás to baví všechny a věřím, že i diváky. Dobře, pojďme tímto uzavřít první část a posuneme se k otázkám z Instagramu, které jste nám jako vždycky posílali. Já je budu postupně všem bojovníkům pokládat a zodpovíme to, co nejvíce zajímá vás. Začnu, Gapo, u tebe. De facto pro vás dva je první otázka stejná. Jestli se nebojíš, že při takové váze, nebo spíš nadváze, to může být nějaké negativní zdravotní důsledky vzhledem k tomu zdraví. Nebojím. Nepociťuješ nic zatím? Ne, vůbec nic. Nepociťuju, nebojím se. Jdu do toho, jinak bych do toho nešel. Kdybych jako věděl, že něco se může stát, třeba koleno, nebo něco, nějaký úraz, nebo člověk, že může spadnout, něco si udělat při takové váze, ale nebojím se. Diego, co ty? To samé. Jak to vnímáš ty? Zatím jsi zdravotně v pořádku, nebolí tě kolena, kyčle, jsi ne, já jsem zdravotně v pořádku. A mimochodem, sorry, ještě, já jsem jako být zdravotně všechno v pořádku. Opravdu. To je jenom prostě, že ta váha, no. Tak v tom sumu je důležité. A jestli mi to nevěříte, já to ukážu, vole. Tak v kleci se myslím si ukáže, protože ne. Tam ta obratnost a hbitost bude velmi důležitá a zdravotní stav tam bude hrát velkou roli, důležitou roli. Ondro, první otázka z Instagramu na tebe. Jaký máš názor na pana Polreicha a viděl jsi jeho podcast nebo jeho rozhovor v podcastu u Stejka? Ano, samozřejmě viděl jsem ho a mně se líbí, jak média se něčeho chytnou hned a začnou psát úplně jiné hlouposti. Ano. A ani neověřený, ani nedokážou teda sehnat to moje vyjádření, přitom žádný vyjádření jsem já nikde nedělal. Tak možná pro toho nemohli sehnat, že? Ale dává se na antivibera. Co jsem dával? Já, no, vyjádření. Já jsem nedával žádný vyjádření. Já jsem nedal žádný vyjádření o Zdeňkovi. Já jsem vděčný, že jsem díky panu šéfe tady, kde jsem. A hlavně, tak on mě řekl, že jsem guma, no tak... To má pravdu. No tak... Bože, tak jsem guma, no. No jo. Láďo, ty si dneska přichutí?
No jo, já jsem takový šprýmař. Včera jsem měl skvělé natáčení, takže jsem ještě pořád stále v té energii z toho včerejšího natáčení. Máte se na co těšit, hlavně reakční kanály, třeba HiZ nebo Kelvin s Davíkem. Takový vás zdravím. Výborně, Láďo, první otázka z Instagramu na tebe. O co mělo jít s tetováním na tiskové konferenci? To nebylo tetování, ten nápis, to už jsem říkal, to bylo právě zkaz pro Mrdejsta. Vypadal jsem se tu jeho mikinu, tak prostě tak jsem ji prostě roztrhl a prostě jak jsem poukazoval tím, že jak dlouhodobě uráží tu jednu slečnu a jak dlouhodobě brání, tak tím předávám, že prostě ta slečna není děvka, že nešuká za nájem a že prostě je to úplně v pohodě ženská. Ale prostě, aby už přestal, hlavně aby přestal pomluvat, nebo jestli bude i nadále pomluvat, tak mu klidně i tady rozbiju držku. To už jsem říkal, že je to právě jeden z těch lidí, koho bych třeba tady rád viděl. Ano, to už jsme slyšeli a uvidíme, jaká bude budoucnost. Ano. A zdali třeba opravdu tento zápas nedomluvíme. Teda pokud tam dojde hlavně střízlivý, hlavně ten zápas musí dojít střízlivý. To je hlavní podmínka. To je pravda, hlavně v jeho zájmu to je. Druhá série otázek, Gapo, opět začnu u tebe. Tvé oblíbené jídlo? Mé oblíbené jídlo české knedlové přelzelo. Jak často hojíš? Svátečně. Jako ne, že jakoby pořád, ale já nevím, do měsíce jednou. Kolik knedlíků tak boukneš? Knedlíků? 50. Já jsem čekal, že štangu. Jednu celou? No. 50. No, to jsem tak čekal, no možná i víc. No, výborně, tak super. Druhá otázka teda na tebe. Jaký vztah máš teďka s Carlosem Bendou? Milostný. Žádný, nejsem s ním v kontaktu, nic. A ti jede teď svoje ty bomby a počítám, tak za 2 roky se setkáme. A... Když jste spolu naposledy mluvili, ať už jako osobně, nebo třeba skrze nějaký stream, nebo... Tyvo, asi od té doby naposled také při Bitfortu, takže od té doby jsem s ním nemluvil. No dobře, tak uvidíme, kam, jak ten váš vztah bude teda dál pokračovat a kvést. Tak jestli se chce milovat kdykoliv. Oni jsou jak to, ta skrocená hora. Ten film. Jsi jste někdo viděl? Ne, neříká mi to nic. Jako možná jsem to, možná to koukal otec. To jsou takový dva týpci, pak jdou, to jsou takový kobojové, mají tam ovce a pak jdou stanovat. No a pak... Jo, možná se tam otec, se nadou tohle nemá na dívku. Tenhle film. Ale tak zase já gej nejsem, jo? Ne, to není gej, to je hezký film. Dobře, druhá otázka, Ondro, na tebe. Už jsme to téma tady načali, tak možná to položím trošku jinak, i když asi odpověď bude jasná. Lituješ aspoň trošku toho, že jsi napadl Kubu na tiskovce? Jo, trošku jo. Trošku jo, ale malinko si to zasloužil, no. Takže... Pramení to z toho právě, že máš k němu i tu úctu pořád. Jo. Ale měl jsi v sobě nějaký hněv, který si takhle... Přesně ventiloval. Tak. Já to možná trošku rozvinu, připadal ti, že se to trefil pořádně, nebo se to jenom tak jako lehce bouchnul? Myslím si, že to nebyla zase tak velká rána. Že to... Kuba na sobě nedal nic znát, takže jako to ustal. Jako, já jsem to viděl a jako byla to velká rána. No jako nebylo... taky zdá, že on se pak kroutil, chudá Kuba. Nebál se, že ti to vrátí? Já bych mu dal ještě větší potom. No, tak to je zajímavé. Druhá otázka, Láďo, na tebe. Opět jsme to asi, už je to jasné víceméně, ale jak bys si momentálně popsal svůj vztah s Modestem? Když jsem to řekl, žádný už není. Je to prostě čurák. To jsou slova dneska. Ale normálně, dneska jsem viděl, teďka když trošku navážu, dneska jsem viděl zrovna videjko, kde se ex-moderátoři Čeklauda reagují na to, jak skončí u Čeklauda a hodně podobností vidím mezi mým koncem s Modestem a mezi koncem moderátory s Čekim. Je prostě jednu zprávu vyhodil a prostě já tam za to své ego a nechal jsem se to své přikuřovače, než aby tam nechal lidi, kteří fakt pro něj dobře makají, jsou loajální a tak. Dobře, než se posuneme k poslední sérii otázek, ke každému z vás mám ještě jednu otázku, tak poprosím režii o umístění telefonního čísla, budete se opět moci dovolat k nám do studia a položit divákům nebo bojovníkům otázku přímo v živém vysílání. Tak trošku si zahrajeme opět podobné kvízy a otázky, jako byly na během žebírkové soutěže. Uvidíme, co jste se naučili, co jste si zapamatovali. Gapo, jak se říká správně, Slovensko nebo Slovinsko? To jsou oba dva státy, ne? Slovinsko je taky stát a Slovensko je taky stát. Jsou dva státy zvlášť. Nebo ještě jednou, jak to Slovensko znamená? A Slovinsko. No. To jako mám říct? No, jestli je to správně, jak se to říká správně? No, Slovinsko a Slovensko, to jsou dva státy. Obě verze jsou správně. Jo. Výborně, nenechá se zmást.
Slovinsko ne? Ano, mají podobnou i vlajku. No jasně. Otázka na tebe. Kdo byl historicky poslední český prezident? Garik Masaryk. Ne, poslední. Poslední český prezident. Gustav Husák. Poslední. Můžu odpovědět? Je to Petr Pavel. Není. Výborně, správně. Ne československý. Český je to trošku... A československý to byl Havel, když jste se ptali. Toho neberu. Já jako mám československý. Já vím, já neberu Zemana jako prezidenta, i když byl prezidentem. Nebe se opět nachytal. Toho taky ale musím jako říct, že diváci tady neviděli žebírkovou výzvu, tak ji na našem Havel byl zatím z téhleté trojice nejlepší. Velmi bavit, samozřejmě. Já na to vzpomínám velmi rád, to byla fakt sranda. Pavel je ještě stále prezidentem, takže právě... Kdo ji teda neviděl, tak se koukněte. Rips Challenge, žebírková výzva mezi Diegem a Gapou. Velká paráda, velká sranda a doporučuji se podívat. Třetí otázka, Ondro, na tebe, kdy bude zápas s Kajumim? Jak to mám vědět? Stál by si o něj? Jo, ale myslím si, že by nejvíc o něj stál speaker, takže... Jo. Takže máme tady takový trošku začarovaný kruh. Asi bych mu ho nechal jako prvního, jo. Potom bych si dal já, že jo? Takový fighterský trojúhelník. No, je tam i ten Rošťák, takže čtverec to trojky. Ale vím, že Rošťák by nešel proti Kajumimu a Spíkrovi, takže říkám trojúhelník. To je ten Kajumi. Takový jeden TikToker, který má milion a prostě je to zároveň internetový pasák. No, to je, no. Pase holky, no. Na OnlyFans. Dobře, a poslední otázka, Láďo, na tebe. Jestli budeš ještě natáčet někdy s Fizim? Jako rád bych, to bych strašně rád, bohužel teďka jsem moc nemohli, to je to hodně komplikovalo, to jsem vždycky byl v práci, ale teďka chystám pokleši jako určité změny, takže si myslím, že tam i najdu ten čas pro toho Fizio, abychom mohli spolu natáčet, teda pokud i Fizi bude chtít. Vím, že Humy, ten samozřejmě by ještě samozřejmě se mnou rád natáčel dál, ale to bude hlavně záležet, že si se jak domluvíme. Dobře, přesně tak. A ještě pokud to sledujete, skvěle s tím Fizi ho zaspamujte, ať můžeme zase natáčet. A má super drinky, Fizi. Já jsem ho ještě teda neměl, to já jsem ho ještě nesehnal. To jsem do té večerky, jak mi doporučoval, já jsem ho taky ještě nepil. Ale bohužel tam zrovna neměli. Ani nebudu pít. Píte to obinavě, to je to na Candy Life. Ano. No jo, je to na Candy Life, jako tyhle ty primy. Dobře, pojďme tímto uzavřít druhou část otázky z Instagramu a posuneme se k té závěrečné části, k telefonním hovorům. Já si myslím, že mi tady stále něco zvoní, tak jdeme na to, jdeme na první telefonát. Haló, haló, slyšíme se? Ano, ano, ahoj, ahoj. Ahoj, jak se jmenuješ a odkud k nám voláš? Samuel z Berouna. Ah, zlatý, dobrý Beroun. Beroun nikdy nesmí chybět. Tak, na koho máš otázku? První, než začnu mluvit, tak si popřát všem hodně štěstí do zápasu. Děkujeme. Děkujeme, že to vyjde. Hodně sil. Ale mám otázku na Diega. Doufám, že Tome na mě nebudeš nastranej, když tady to řeknu. Jinak, Diego, nechci tě nějak pošpinit nebo něco, jo? Známe se, mám tě rád, takže jenom se chci zeptat. Prosím tě, proč jsi to podepsal s Red Facem? Já jsem nepodepsal nic s Red Facem. Ale mám... Ale jako je to tvoje věc, ale nechápu proč, protože tady aspoň v Kleši máš budoucnost. OK. Když půjdeš tam do té zasrané organizace, která nemá vidět, vůbec nic. Když chceš vidět Resface, tak jsem je poslal do píče, takzvaně. To jsme dva, já jsem je poslal do píče. Jsem ukazoval tady klukům, promotérům, jako je tady Lesy, jako je tady Tiberius. Takže nějaký, jak se říká, Red Face mi může políbit prdel. Ne asi. A to je asi všechno, co ti tomu můžu říct. Je to škoda, rozumíš, protože jako... Pro vás je to škoda, co si budem, protože Diego, já zůstávám v Kleši. Hele, co si budem říkat? Mně se ozval taky UFC. My Cikáni jsme všichni stejní, my prostě jenom vidíme jo, prachy. Jo, brácho, já to beru. Toho, kde jsou prachy, jenom, já to beru. Musíš koukat na to, že tady máš budoucnost v Kleši, rozumíš? Já zůstávám v Kleši, neudělej takovou chybu, jako to udělal král Berouna, který to s nima podepsal a ještě mě nakonec pošpinil, že jsem byl okrad o peníze, když to tak není. Tomáš to sám ví. Jasně, já tomu rozumím. Jiná vstupovky a tak dále, co si budem povídat. Berouňáci měli nejlepší nástupovky. Přesně, já to vím, brácho. Já jsem nikam nešel, tady jsem to ukázal klukům, jo, že kdo mě otravoval, bombardovali mi celý Vánoce, ještě jsem byl v nemocnici, a takže poslal jsem je tam, kam patří, a nějaké retweets, říkám to tady o televize,
napřímo, seru na vás, já mám domovinu tady Kleš, tady kluky a u ní taky zůstanu. Tak, tak, tak neudělej hlavně stejnou chybu, jinak díky, mějte brácho. Se hezky a držte se všichni tam. Děkujeme, hezký večer, ahoj. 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 Tak jdeme, a teď to padlo, tak máme tady další, jdeme na něj. Halo, halo, slyšíme se? Halo, halo, slyšíme se, zdravím všechny, zdravím tebe, Tome. Ahoj. Zdravím zápasníky, u telefonu mrdej sto, modesto. Aha. Výborně, tak předpokládám, že asi jasné, s kým chceš mluvit, tak můžeš začít. Samozřejmě, chtěl bych se zeptat Diego, ne, sranda, hele. Na to jsem nikdo ani zvědavej. Tak. Mě docela jako překvapil Kukiz, jak se tam rozvohnil. Každopádně kvůli časový úspoře by mě jenom zajímalo, jestli si myslí, že už se dokázal přenést přes to, že už spolu nespolupracujeme. Jo, dokázal přenést, já teďka jako spoustu dalších lepších nabídek, třeba jsem mě třeba včera natáčení, takže až mě uvidíš na YouTube, to budeš zase pěnit. Dobře, to je v pohodě. Jenom jak říkám, když se mi jedny dveře zavřou, dvě nové dveře se mi otevřou. Já ti to přeju, Kukis, jenom mě zajímá teda, jestli to přesto přenes. Jo, přenesl, já už se dělám prdel, protože ty si nic jiného než prdel nezaslouží, jako být zesměšňován. No, na mě to teda jako spíš působí tak, jako že se přesto přenes nedokázal. Každopádně OK, úplně v pohodě. Já nejsem jako šopoholik Adel, víš? Já nejsem jako šopoholik Adel. Nevím to. Jo, konečně se vypl. Ne, stalo ho to. Aha, jo. Tak nic. Ještě na Cookies jen tak snadno se mě nezbavíš. Já vím. Tě, jenom co se tě chci zeptat, jedna otázka. A v Brichtolku, a myslím, že i teďkon tady... Ano, i teď tady. Vím, na co narážíš. No? Vím, na co narážíš, ale pokračuj. No. Řekl si, kámo, že jsem tě vyhodil kvůli holce. Kde na tohle jsi přišel? No však to víš, jako sice jsi neřekl, jako, že vyhazuj tě kvůli holce, ale dal se to dopídit. Jo, já jenom jakože... Řekneme, že tam máš jednu krysu. Ještě jednou? Řekněme, že tam máš jednu krysu, víc neřeknu. Jo. No já bych jenom jako, co bych chtěl říct, tak jako třeba mý kamarádi nebo známí, co s ním začali jako něco mít, bylo jich třeba 6. Tak ani s jedním jsem se bavit nepřestal. Proč si myslíš, že zrovna s tebou jsem se kvůli ní bavit přestal? Nebo kvůli s tebou, že jsem se ukončil spolupráci kvůli ní? Hele, já nevím, jak to máš v hlavě. Já nevidím do tvého žralecké hlavy. Já to mám v hlavě úplně v pohodě, Kukis. Já jsem zatím zavřel dveře a asi kdyby ty si furt o mě někde nemluvil, tak jako já... Já už jedu další, já jdu jiné věci než tebe. Samozřejmě, se na to zeptají, tak samozřejmě odpovím, protože... Ale vidíš, samozřejmě... že jsi nervní. No, protože samozřejmě nerad slyším už tenhle hlas, ty prostě se považoval za přítel a ty mě podrazil. Nerad slyšíš pravdu, si myslím. A ty taky nerad slyšíš jako, pravdu, šultráku je. Ale to tak je prostě, jako Kukis, víš co, jako lidi se schází, lidi se rozchází, je to úplně běžný. Ano, víš, přesně, to je pravda, souhlasím, už jsem tolik lidí, z kolika lidí se skončil a přesto se to přesto dávno přenes. Dobře. Teď víš třeba, o které šlejce mluvím. Budu vás zdržovat, každopádně. Z jakého morálního hlediska do zápasu s tebou nepůjdu. Já jsem říkal, ale jestli si budeš ti dát nějaký sparring nebo tohleto zatrénovat si. Sparring s tebou? Tak to určitě ne. Prosím? Sparring s tebou ne. Dobře. OK. No, já bych ti tam tak zmydlil, že by se z druhého dne nedožil. Tak by pravdě lepší a... Jo. Jsem už trošku přehnal. Děkujeme za zavolání, hezký večer. Ahoj. Čau, zavolej večer. Ahoj. No jo. Tak jste si to mohli rovnou aspoň takhle. No říkat, kdy jste spolu mluvili naposledy? Naposledy to bylo... Před hodinou. Jako když nepočítám teďka, tak naposledy to bylo někdy v září. To bylo ještě předtím, než jsme skončili. Já jsem skončil jak v půlce září. A on prostě jakoby napsal, že hele, končíš a hned to přerušil. Místo toho, aby plánovat, tak mohl se tak aspoň být slušnej a říct, hele, můžeme se promluvit, protože já bych se s ním promluvil. A pak samozřejmě bych řekl, hele, mám tohleto, domluvili bychom se a nemuseli bychom to tak hrotit. To je pravda, jdeme na další telefonát. Ale prostě vás jako čeky. Halo, halo, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Ahoj, jak se jmenuješ a odkud voláš? Prochyb a zdravím z Prahy. Už se tady bylo hodně párkrát dní, no. Na tom Before the Clash. Ano, tak čekáme na otázku. Asi víte, proč volám, mířím přesně na šutráka. No. Takhle.
Ondro, řeknu to úplně ve zkratce. Nechtěl jsem tě soudit podle ostatních lidí, kteří na tebe měli názory podle sociálních sítí. Já jsem ti dal šanci jako kamaráda. Vzal jsem si tě k sobě, nebo lépe řečeno, spíš ty jsi vzal ke mně. OK, beru to. Bral jsem tě jako kámoše. Absolutně měl jsem prostě k tobě názor jako člověka, který mě posune dál, dejme tomu. Ale spíš podle toho, co se stalo, abych vás všechny... To je dobrá pičovina, Andro. O tom asi nevíte, ale na tiskovce 6, na tiskové konferenci before the, teda sorry, na Kleši 6, tiskové konferenci, tak mě tady Ondra, neboli kluk s kamením, napadl. Já, jak říkám, prostě já jsem tě bral jako kamaráda, zachoval se jako absolutní chcanka za tohle, co jsi udělal. Absolutně nechápu doteď důvod, proč jsi to udělal. Zaslouží si za tohle to reálně brutálně vyfasovat. Trénu na tebe, udělám všechno pro to, abych ti tu držku rozkopal. Říkám ti upřímně, fakt jsem tě měl rád, vážil jsem si tě. Nečekal jsem od kamaráda, že vidí skurvenej bulvár a nevím, jestli si dejme tomu, už nebyl jestli si už nebyl zajímavý prokleš, nevím. Tak jsi prostě vyhlídnul prvního frajera a vymyslel si sračku, že jsem o tobě něco řekl. Absolutně jsem o tobě nikdy nic neřekl, ne. To je největší sračka, zde vyblil. A jenom jsem ti chtěl říct, že pokud se to se mnou podepíše, tak jsem ti jenom chtěl říct, že se naučíš klepat na skurvený dveře. Že jediný, co se mnou uděláš kleci, je, že to odklepeš jak největší chcanka. To určitě. Chce ty to vyřešit soukromně? Mrdej se taky toho trečne. Chtěl jsem to vyřešit soukromně, on na to, on mi neodepisuje na sociálních sítích, dělá nedostupnýho. To nedělá, tak to dělá. Jak to mám jinak vyřešit? Já jsem otevřený tady kleši, jaký čísla na sociálních sítích mám, jsem tomu otevřený. Možnost tady je, říkám to oficiálně, vyzývám tě do Clash of the Stars a všichni lidi, kteří tady momentálně sledujou, koukám, že to je přes nějaký 21 tisíc, což je brutální. Chtěl jsem říct upřímně, já do toho zápasu s tebou, kámo, pokud se to podepíše, já tam tě nepůjdu. Já tam nepůjdu do toho zápasu vyhrát. Já tě půjdu ublížit za to, co jsi udělal. Já tě bral jako kámoše, kdyby jsi řekl aspoň skurvený promiň, omlouvám se, cokoliv. Neslyšel jsem to doteď. Co mi na to kurva řekneš? Co na to mám říct? Není na čas to napravit. Ne, ty se potřebuješ jenom přiživit, takže proč? Jo, já se potřebuji přiživit. Klasický argument, že to ještě jsem doteď nebyl. Madonna okay? No jo. Budu jako nováček, když to vezmu takhle. Ale, nevím, bral jsem tě fakt jako kámoše. A na to, že jsi psal i mi hovna o tom, že mě chceš do postele, vole, že se ti líbím na takovýhle stračky. Ty píčo. Ne, fakt reálně nevím, za co jsem si to zasloužil. Doteď jsi mi to neřekl. Řekni mi aspoň teď ten důvod. Auto pálí. Ondro, řekni mi důvod. No, jaký ti mám říct důvod jako na to? Jaký ti mám na to říct důvod? Potřebuješ se přiživit, tak... Nic jiného jsem od tebe nečekal. Fakt ti no, tak, Ondrovi se s tebou úplně asi nějak vybavovat nechce. Nechci, no. Čekám, jestli se rozjede, ale nechci, stále nic. Nechci. Mám zájem. Dobře, tak děkujeme. Máš ještě něco na srdci? Ještě informace. Ano. Jo, dobře, hodinu. Bych jsem si k ním, s ním klidně dal. No, ještě vyjádřit se. Chtěl jsem jenom poslední věc vzkázat, předtím teda, než to ukončíme. Chtěl bych jenom vzkázat Modestovi jednu důležitou informaci. This girl is not a hoe, and I know the reason, bro. Přívado, teď ti všichni rozuměli. Děkuju moc krát, kdo mě tady poslouchal. Pokud vás to zajímá, na mém Instagramu Prochyt, všem ukážu klidně to video z té tiskovky. Děkuju moc krát všem a děkuju moc krát, že jste to zvedli. Žehnám ti. Děkuju za volání, hezký večer, ahoj. Amen. Jenom pro kontext, to jak to říkal, tak právě Prochy se právě kamarádí i s tou slečnou, kterou právě Modesto uráží. Ano. Vlastně i nevíte slečný, tak vlastně ne, tak Prochy se nejedu tak rychle po tom incidentu, co se stalo na šestce. Tak 2v2. Tak víš, tady už Diego vidí, kdo mi volá, tak máme, myslím si, opět před sebou záživný telefon. Jdeme na ně. Carlosi, já tě zdravím, ahoj. Čau, Tome. Hele, v prvé řadě Skrocená hora je výborný film, určitě se na to podívej. Dostal to i pár Oscarů, můžu doporučit.
Ale já se teďka posunu k zápasníkům, nejdřív jenom v rychlosti, ano. Kluk s kamením a Cookies Man, tam asi Cookies, ty to sebe lehneš ten Prime. No, tam asi jenom, že fandím vícero jemu, ať vyhraje ten lepší a ať ukážou pěkný zápas. Souhlasím. A teď půjdu k těma dvou obrům, v prvé řadě ke Gapovi. Já bych se Gapu chtěl zeptat, jestli si vzpomíná, co o mě říkal ještě před zápasem s Diegem. Na TikToku, pamatuje si to? To bylo ze srandy, to nebylo žádný vážný nějaký téma, tam to bylo nějak, nevím, nějaký chcený a vím, a ty seš, Gapo, a ty seš nějaký znalec jako bojových, tak já myslím, že ne, nebo jo, já jako o sobě taky neříkám, že se, jo, ale... Já znalec? Já nejsem znalec, ale jako koukám, znám to, ale neříkám, že znalec. Já vím, ale že jsi před chvilkou na mou osobu říkal, jako, že no, když tě neznám, komentoval že se to nějak vyjadřovat. Komentoval si mě, že jsi nechtěl... Ale ty sám jsi to dělal. Ale nechtěl jsi, takhle ti to řeknu. Ty jsi k nám komentoval mě ve videu, viděl jsem nějaký video, nějaký zkrácený, jak říkáš, že tam mám srdce na 70 roků. Ano. To už jako, to Gapo, je pravda? Gapo. Ale ty ses o mě začal vyjadřovat v té době, když ještě já jsem ani nevěděl, že existuješ. Ty jsi o mě říkal, že kdybys trénoval, takže mě zmlátíš. Ty jsi o mě říkal, není pravda, já bych tě nezmlátím, já tě respektuju, ale vole, beru tě jako bojovníka a hlavně tyhle ty keci, to vůbec není pravda, nevím, odkud to, to bereš a já nemám úmysl něco lhát, to si zapamatuj. A já, když jsem něco říkal do éteru, tak jsem to tak nemyslel. To by si se musel podívat na celý video, nebo na ten celý ten TikTok, jak to bylo třeba v tom vysílání. Ale ne, že jenom podívaj se na nějaký sestřih a tak. To je jasný, že sestřihům to vypadá třeba... Byl s Diegem a úplně vážně, úplně... Nebylo to s Diegem, jako vážným ne. Vážným tónem to si říkal. Benda je neohrabanej, ten nic no, neví. A kdybych trénoval, tak mluvíš taky nesmysly. Víš proč? Je to pravda s Diegem? Není to pravda s Diegem, to jsem vysílal tu dobu s Tomášem. No, co na to řekneš? Já se bavím o tom, že jsi do mě začal pičovat na TikToku v té době, kdy já jsem tebe neznal. Tak teďka neříkej, že já nemám něco říkat o tobě přece, když ty sám to děláš. Dobrý, tak když to něco říkáš takovýho, tak to řekni v nějakým smyslu normálním, ale ne, že řekneš o někom, že má srdce na 70 roku, jak kdyby už měl umřít. No jako upřímně, já si to myslím. To si můžeš myslet, ale si kartičky, vole, to furt nemění. Hele, já si myslím, že díky tomu, že máš morbidní obezitu, seš na tom zdravotně hele, špatně, to si celé upřímně myslím. Tisíce let. No to je možný, ale hele, nechme tady tohle být, jenom jsem ti chtěl říct, ať si uvědomíš, že když já o tobě nemám něco říkat, protože tě moc neznám, tak ty sám to děláš, ty vole. Já? Já tě znám podle médií, ty když mě neznáš, ty právě nemáš co mluvit, když mě neznáš. Já tě znám, z televize. Ty mě znáš podle médií a proto do mě pičuješ. Já jsem do tebe nepičoval, hele, co tady meleš zase, do tebe pičoval. Co tady no, mluvíš, mě pičoval. Že nějaký pičování, ty vado. Do tebe pičoval. Mluv pravdu a nemluv tady nesmysly. Já jsem do tebe vůbec nepíšel. Hele, frajere, to video kolovalo všude po TikToku, já si myslím, že půjde ještě úplně v klidu dohledat. Ale hele, nechme bejt, to jsou kraviny, jsou to blbosti. Jenom chci říct, že já jako takhle proti tobě nějak nic moc nemám. Jenom tady jsi trošku naběhnul, protože... Já jsem si naběhnul. Si opakuju, to sorry, pravda, ty sám do mě začal píčovat jako první. Pravda. Jo? Já jsem si nikam nenaběhnul. Já ti jenom říkám pravdu, jak to je. A hlavně ten den, ještě když jsem mluvil, to nebylo v něco špatným a hlavně jsem nevysílal s Diegem, ale vysílal jsem s Tomášem s Polákem, takže tady nemůže, že jsem vysílal s Diegem. Jo, už si vzpomínáš, jo, no si já vzpomínáš, si vzpomínám, tak proto ti to teďka říkám, no. Já vím, jak to bylo. Tam bylo nějaký sezení. A proč tam vykládal, že já nic neumím, že bys mě zmlátil, kdybys trénoval? To jako, tohle bereš jako v pohodě? Hele, kdyby každý trénoval, tak každý může zmlátit, koho chce, ne? Kdyby trénoval, já si myslím, že ty mě ne. Hele, kdyby ten trénoval třeba tam ten, já nevím toho. V zápase ti přeju tak jako každopádně výhru. Díky. A my si pak vítám, Diegovi asi, já k Diegovi asi až tak moc nic nemám. Jenom bych chtěl říct, že to, že vyzývá mě, jako že chce odvetu, je samo o sobě směšný, ale vem to čert, okay. Ale že je jako schopnej si vzít jako do huby Karlose Vémolu a chtít jít do zápasu s Karlose Vémolu, to je fakt jako ostuda, potupa, ty vole, a nevím není co ještě. Není to ostuda! Ale je to jeho věc, je to jeho věc. Si všiml, tak to byla taková menší zranda, víš? Ale to byla taky sranda, ty vole, hej, tak já vaši srandu kluci nechápu, kurva. Mě přišlo, že to myslíš vážně. Pokud to byla sranda, omlouvám se. Mně fakt přišlo, že to myslíš vážně a že fakt Vémolu, jako, že s ním chceš jít do zápasu. Když to byla sranda, omlouvám se. Poslouchej,
ty tady máš takový kraviny, každý víme, že Vymola udělal něco pro Českou republiku a že to je, vole, že to je sportovec všech sportovců, jo. Takže Diego, jako, Diego, jo? Správně, já to vím a proto bych si v životě nedovolil říct, že Vymola neumí boxovat a že bych ho v boxu dal, ty vole. Říkáš teďka tady tohle a chvilku předtím vykládáš, jak bys ho zmlátil v postoji, vole, ty tragédie. A proč ne, a proč ne? Ty nejsi Bůh, ani vole. Proč ne? Hej, ty nic neumíš, tebe by porazila kukysme nebo kuk z kamení, ty vole. A ty jsi schopnej vyzvat Vémolu a říct, že on nic neumí. Jak si to vůbec můžeš dovolit? Jak si vůbec můžeš dovolit říct o Vémolovi, že máš špatný postoj, že nic neumí? Jasně. Hele, on si bral rok kotláru do pusy. Já vím. My jsme si udělali on taky srandu. On řekl rok kotláru ze srandy, že by si našel do zápasu. Celá Česká republika se tomu zasmála. A jenom já ty taky. A Jarda se to nepochopili, on, že taky. Se dementí do ahoj. Lidě, a poslední jde. Věc, Diego, nekecej s tím Red Facem, jo? Na internetu koluje, že ty jsi jim psal, ne oni tobě, jo. A že řekl, že až v létě k ním půjdeš, až ti vyprší smlouva, jo? Poslouchej mi. Tak mimochodem. Ano, poslouchej mi. Jsou to keci? Jsou to keci? To je zajímavé, že já tu debatu mám, nejdřív psal Rakisovi, no, já vím, a potom psal já vím. I tomu majitelovi, že jo? Ano, ano, ale ano, poslouchej, ano, tady, tuhle, Diego, tu debatu, tuhle tu debatu, co já jsem s Rakisem, tak to věděl už Tomáš tady. A ty jsi psal prvním, ne já oni to tobě. Já si nespomínám přesně, jak to bylo. Ale ukazoval jsi mi to. Tomášovi a i s tím Divišem, že až v létě, kým půjdeš, že až v létě, že teď nemůžeš? No jasně, jasně, ale já s ním nejdu. Ukazoval jsi to Tomášovi? No, já jsem mu to ukazoval, za 450 tisíc, tam mi to nedají. Víš? Jo, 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 to je taky další věc, ty jsi říkal, že v Kleši máš 180 tisíc za zápas. Hele, starej se o sebe, vypij ten telefon, nikdo na tebe není zvědavý, jo? Já si myslím, že lidi zvědavý byli, každopádně jdi do píči. Jdeš do píči, ty díky kundo. Moc, mějte se všetci pěkně. Hele, Tomasi, Tomasi, doporučuji ti vitaminky. Dej si Prime. Karlo, si díky, ahoj. Prime. Tak, čekal jsem, že to bude více směrem k tobě a nakonec si to tak pěkně rozdělil na vás oba. Jo, takže Carlos? Asi bude dvojitá výzva. Kapa Diego versus Carlos Benda. On nás vyzval taky, ne? Mě dobře, jdeme na další telefon. Mě jmenoval, že by tohle zápasu. Halo, halo, slyšíme se? Ano, slyšíme. Ahoj, jak se jmenuješ a odkud voláš? Jo, já jsem Marek Havířova. A, zdravím, Havířova, na koho máš otázku? Na kluka s kamením. Tak, posloucháme. Jak si představuje zápas? Jak si představuji zápas? Složitě. Normálně se ho představuji, já tady nebudu říkat taktiku, takže... Řekni, Vraško. Nebudu říkat žádnou taktiku. Nebudu dělat stejné píče, mi něco udělal u Rošťáka. Ne asi, skurvi si ne. Já se budu dost snažit. Ty jsi u Rošťáka zmiňoval svoji taktiku dopředu? Jo. On mu ji prozradil právě. Já jsem mu ji prozradil, když jsme natáčeli se Zouharovou to video. Mm-hmm. A potom si, jak jsi říkal, potom si říkal o tom, že Rošťák má intimní poměr s tou Zouharovou, když byla ta obědy Zouharová nezletila. Dobře, taktiku ti asi Ondra neprozradí. Máš jako další otázku na někoho z hostů? To se máme vidět. Už asi ne. Dobře, děkujeme za zavolání, hezký večer, ahoj. Čau. Měl jsi čas. Tak pojďme si na poslední tři telefonáty, jdeme na první z nich. Halo, halo, slyšíme se? Jo, dovolal jsem se do Kleše. Ano, je to tak. Jak se jmenuješ a odkud voláš? Já jsem Borec Martinek a volám z Chomutova. Tak zdravíme tě, Borče, a na koho máš otázku? Prosím tě, Tome, měl bych otázku na Kukysmena. Dobře, poslouchám. To je úplně ani tak otázka, jako že ze začátku, co to sleduju, kluk s kamením tam celou dobu sedí, prostě takový nekonfliktní, jo, sice ho moc nemusím, ale celou dobu úplně v pohodě a od něj tam slyším furt takový jako o slušném chování, o tom, že je ve slušné společnosti. A pak když slyším, jak se tam prezentuje a tak podobně, tak mi úplně nepřijde, jako že by vůbec znal význam slušné společnosti. Tak jestli by mi mohl jako říct, jak on si představuje slušnou společnost. Jako slušnou společnost? To je těžký říct. Samozřejmě to já nedokážu úplně popsat. To bych... Samozřejmě víme, že asi... Asi vypláknout pusu nejdlen, podle mě. To by se spíše měl udělat ty. Já? Hele, já nemám moc jako s vulgarismama takhle problém. Já se jako s ním prostě neseru, víš? Jako v živém vysílání před tolika lidma. Takže nevím. Já prostě jsem takovej cvérázný, ale strašně upřímnej.
Tománě, přijde. Každopádně nikdy jsem tomu klukovi s kamením nefandil. A teď doufám, že jako tam třeba veme šutr a hodí ho po tobě, nebo něco, a vypne tě. A za druhý, já mu tu radost neudělám. Jak si vůbec můžeš dovolit říct, že ty budeš jako pirát a že ho tam uspíš jako vémol, prosím tě. Když jsi měl za sebou jeden zápas, ještě to vypadalo, ty bláho, jako já nevím, no možná, že kdybych šel do pomocní školy, takže by děti tam toho předvedli víc. On myslel jako Jack Sparrow. Tak já bych zrovna Kukisa asi nepodceňoval, já ho podceňovat to je, ani nebudu, ale... Byl to navíc, první ale, zápas ale, a asi ale i Lesy, i Diego, i Šutra, i další, no. Kteří tu byli, tak ví, jak je to, když člověk na svůj první zápas, ta nervozita. Je to prostě, nervozita, ano. To, mu to nejde hned, ale až půjdeme druhý zápas, třetí zápas a víc, tak už je to víc v kůži a jdem to líp a líp. A teď to bude ještě větší nervozita, když tam bude sedět 10 000 lidí, že jo? Ano, ale no, samozřejmě vím, že tam budu mít v rohu právě trenéra, bráchu a tu skvělou slečnu. Takže budu jako v pohodě. S tím klukem, který ty ho tam říkal září, srpen, nebo kdy tam ukončili spolupráci a teďka ty vogy nevím, aby to pak dal vůbec tu prohru jako. Já vím, jak trénuje. Dokonce právě, i když... Každopádně, hele... Jako, já můžu říct, že mi je docela Ládi líto, že mě vyzval, no. Jako kdybych si nevěřil, tak bych tě ani nevyzýval. Jako, já vůbec nečekal, že se dovolám, takže mám radost, že jsem s vámi mohl chvilku pokecat. Jo, super. A mějte se tam teda kluci pěkně, těším se na gala večer. Chtěl bych ještě jenom pozdravit svého bráchu Kame Games. Jo. A mějte se hezky teda. Čau. Děkujeme za telefonát, hezký večer, ahoj. Ahoj. Pokud se nepletu, tak zbývají dva telefonáty, ano. Jdeme na první z nich. Halo, slyšíme se? Halo. Ano, slyšíme se. Jak se jmenuješ a odkud voláš? Já jsem Vašek a volám z Aše. Vašek z Aše. A na koho máš teda otázku? A já bych měl otázku na Kukise. Tak, posloucháme. Proč má ty rukavice a proč je takovej hyperaktivní? Má exém. Rukavice ty mám, protože jsem se prostě chtěl zvít, protože já ještě ve svém případě zavřeji zvedám činky, které mám doma a tak. Na exeny mě nejlepší. A právě, že tady ty rukavice jsou, jak jsou, když vidíte tady, jo, takhle. Jak se vidím tam tu kameru, tak tady vidíte, tak se díky tomu i lépe chytnou činky a nemám úplně odřené ruce. A ty máš tady nějaké činky u sebe? A ty jsi přijel na kolene? Ne, jsem přijel vlakem. Ale prostě jsem je vzal, protože jsem je dostal a rád je nos, a mám je takhle rád, takhle. Vypadají velmi dobře. Ano. A ta druhá otázka, jak jsi říkal? Si můžeš ještě zopakovat? Ještě jednou? Tu druhou otázku. Druhá otázka je taky na Kukise. A chci se zeptat, kdo je držitelem tvýho občanského průkazu? No já jsem držitelem, já jsem plně svéprávný člověk, já nejsem jako koleso. Prosím? Já jsem plně svéprávný člověk, já nejsem jako koleso. Jaký pokoj máš? Ty vole, to je debil. Rovnou můžeš vypnout. Byla tam ještě otázka, proč si tak dneska nahypený, takový rozjetý. Protože já jsem prostě, to je trošku z toho včerejšího natáčení, protože včera jsem... Je šťastný, že je u Gapi vedle. Taky, ale i to, že prostě včera jsme měli natáčení a to byla strašná prdel. To až uvidíte, tak to si pak poserete smíchy. Prostě furt pičuje, no. Prostě ještě tvořila tu energii z toho včerejška. A ještě měl bych otázku na kluka s kamením. Hmm. Ano. Jestli je pasivní nebo aktivní? Já jsem aktivní. Aktiv. Myslím, že zápasení, ne při sexu? Nebo při sexu myslíš? Myslím při sexu. Nikoli, ve všem. Jo. A to se necháváš nakládat? Obráceně. A i přikládat. Dobře, tak jestli je to všechno, tak děkujeme za zavolání. Jo. Ahoj. Tyma, to bude bulvar zase psát, píčoviny. To. Tak, jdeme na poslední telefonát dnešní. Halo, slyšíme se? Zase otázka na nás. Ano, dobrý den, takže zdravím vás všechny. Ahoj, jak se jmenuješ? Tady Dizzy z Uherského Brodu, zdravím Space Graveyard a chtěl bych se zeptat kluka s kamením, jestli už si dneska vzal prášek? Ne. Nevzal jsi? Já neberu prášek. A co, Kukis, ty už jsi dal? Jo, ráno jsem si dal. I Balgin, ne? Ne. Tak to je super. Gapa, co lupo z vitamínek po ránu. Já nebudu dělat jinak, jako dělám soupeř aktuálně. Asi 4, vole.
4 vitamínky. Vitamíny, jo, to jsi taky vzal. Díky za připomenutí. To jsi si ráno vzal. Když jsi taky vzal vitamínek, tady si byl Prime. Nemyslím Prima. A kuku jsem dal taky vitamínky, ale čípkový. Tak se mi to líbí, jen tak dál, chlapci. Chtěl bych pozdravit Kotlar Security do vězení. Doufám, že to tam přežije a vyleze ve zdraví. Chlapi, držte se. Lesi, díky moc. Díky, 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 díky. A mějte se. Děkujeme za zavolání. Hezký večer. Ahoj. A vy někdo v jaké vězení je? Kotlar? Protože je budějovická věznice, tak ho tam klidně navštívím. Není. Hilton? A nevím, kde, jaké věznice. Dobře, přátelé, zdravíme samozřejmě i Jardu všichni my. Ano. Než se posuneme ke stardownu, tak ještě jedna informace. Došlo ke změně zápasu. Zápas mezi Anonymousem a Bourákem se zrušil, vypadl. A místo toho nastupuje nový zápas, noví bojovníci. Jedním z nich je král Pablo a jeho soupeřem bude Jan Rybka. Na našem Instagramu už nejspíš můžete najít grafiku s fotkama bojovníků. Takže taková malá změna. Počet zápasů se však nemění, je to takzvaný kus za kus. Dobře, pánové, prosím, posuňte se mimo kamery, veňte si každý svou židli, běžte na chvilku na bok a posuneme se ke stare downům. Děkuji, děkuji, děkuji. Respekt židlím, že udržela pány. Ty vole. Jo, dobrý. Tak, první stare down si dáme mezi Gapou a Diegem Kotlárem. Pánové, pojďte tady za mnou, doprostřed. Snad půjdu vidět taky půjdu ještě na kameře. No, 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 dobrý, dobrý kluci. Tady už je to první souboj. Díky, pánové, díky. Můžete zpátky mimo kamery. A druhý stare down mezi klukem z kamení a kluky s menem. Dobrý, cigáne. Kluci, dobrý, díky. Výborně, můžete zase zpátky na bok. Přátelé, děkuju vám, že jste byli dneska s náma u dalšího dílu pořadu Before the Clash. Opět se uvidíme zase příští týden. Lístky na Glaveče jsou vyprodané. Spuštíme, máme spuštěnou však soutěž s partnerem Candy Life, takže lístky ještě můžete vyhrát v rámci soutěže. Zkuste své štěstí a třeba se uvidíme přímo na místě. Spolek proti rakovině, další náš partner, který podporuje děti, které se musí léčit s rakovinou, na QR kódu dole, na obrazovce QR kód, pomocí kterého můžete přispět a podpořit tak malé bojovníky v jejich nelehkém boji. Díky za sledování a vidíme se na dalším Before the Clash. Ahoj. Říkali, že to bylo jen štěstí. Ale ty víš, čím to bylo. Hodiny soustředění. Tvoje rituály. Tvoj talisman pro štěstí. Když si uvědomíš, že štěstí je tvoje rozhodnutí, poznáš, že fortuna ti přeje. Uřízl jsem stromeček na zahrádce a teď jdu se na dárky. Wow, co tu máme? Naštěstí mám tu náhradní klíče od bytu. Tahle byt na spáčidle je superový dárek.
Clash of the Stars 7.